Měli bychom přestat kupovat balonky plněné heliem? Nadneseně můžeme říct, že helium se na Zemi dlouho nezdrží. Helium je totiž velmi lehký a malý atom se dvěmi protony v jádře. Jakmile se dostane do atmosféry, rychle unikne gravitačnímu poli naší planety a vystoupá do vyšších vrstev atmosféry, pokračuje mnohem dál do okolního vesmíru. To jste mohli sami zažít na vlastní oči s balonkem naplněným heliem. Pokud pustíte provázek, na kterém balonek máte uvázaný, rovnou mu zamávejte na rozloučenou. Já bych se ale teďka velmi ráda podívala spíše i na tu chemii. Přece jenom jsme na chemickém profilu. Pojďme mrknout trošku víc. Proč má tyto vlastnosti? V chemii nazýváme poslední skupinu sloupec u periodické tabulky jako vzácné plyny. Pokud máte tedy možnost třeba teďka vygooglit nebo se kouknout někde na periodickou tabulku, určitě na ní koukněte, přímo na ten poslední sloupec. Mezi ty vzácné plyny patří helium, a to čtu tedy z vrchu, poté neon, argon, krypton, xenon, radon a úplně poslední, pokud budete mít nové vydání, tak najdete název oganeson. To, co je ale zavádějící, je pojmenování vzácné, protože množství vzácných plynů není v atmosféře tak nízké, jak by to slovo vzácné naznačovalo. Ve 100 litrech vzduchu máme zhruba 934 ml argonu. Když si to převedeme na nějakou koncentrační jednotku, tak je to skoro 1% vzduchu je ten argon. V okolním vesmíru je dokonce výskyt vzácných plynů násobně vyšší. Třeba helium je druhý nejrozšířenější prvek vůbec. Proč jim tedy v češtině říkáme vzácné? Pojmenování vychází z jejich malé reaktivity s ostatními prvky. Vzácné plyny preferují poletování vesmírem jako samostatné atomy, protože jsou takto stabilní. Jejich nereaktivita je před vědci dlouho ukrývala a proto dostali své přízvisko vzácné. Příznačnější název, který mám fakt ráda, je právě v angličtině. Tam se jim říká takzvaně noble gases, tedy to v překladu znamená vznešené neboli ušlechtilé prvky. Představte si to jako, že je to prostě taková šlechta mezi prvky, která jen tak s někým nereaguje. Helium je nejmenší a nejlehčí atom ze vzácných plynů. Dokonce druhý ze všech atomů po vodíku. Jak už jsem na začátku zmínila, to je důvod, proč se ve vzduchu moc dlouho nezdrží. Jeho naleziště jsou jen v těžko propustných horninách, kde je součástí zemního plynu. Pokud jen navrtáme a nezachytíme, rychle opustí planetu. Největší naleziště zemního plynu s heliem je právě na území Severní Ameriky. Tak, ale to jsme se ještě nedostali k tomu, jak se do té země dostal. A to je velmi důležité, právě jak vzniká helium na Zemi. Ve škole jste se totiž možná učili, že existují tři základní typy radioaktivního záření. Ty nazýváme řeckými písmeny alfa, beta a gamma. Vzpomeňte si třeba z fyziky, jak vám vtloukali do hlavy, že alfa záření jsou letící jádra helia? Radioaktivní rozpad hornin obsahujících uran nebo thorium totiž způsobuje jejich nestabilní jádro. Představte si to tak, že je v malém prostoru jádra na sebe natlačeno příliš mnoho protonů a neutronů. Radioaktivní rozpad tedy znamená, že určitý počet částic vystřelí z tohoto jádra ven. Atomy, které takto vyzáří dva neutrony a dva protony, označujeme jako alfa zářiče. Kdybych to jako shrnula, tento balíček dvou protonů a neutronů, které vyletí z tohoto nestabilního jádra, prakticky samostatně označíme jako jádro helia. Prostě dva protony a dva neutrony. Co je podstatné, tomuto malinkému balíčku, tedy tomu jádru helia, chybí dva elektrony, aby se stalo tím stabilním, ale nereaktivním atomem. A proto z toho vyplývá docela dost zajímavá věc. V těch chybějících elektronech spočívá nebezpečí alfa záření. Bavíme se tedy stále o těch jádrech helia a ne o atomu. Důsledkem chybějících elektronů je vlastnost krátit ty elektrony od ostatních prvků, které kdekoliv potkají po cestě. Proto se vám nikdy nesmí dostat alfa zářiče ve větším množství dovnitř do těla.
V buňkách jsou totiž jádra helia schopné vytrhnout elektrony z čehokoliv, třeba z membrány nebo z DNA. A možná už si tím můžete jakoby představit, že to tohleto, když někdy vytrhnete elektrony tam, kde mají být, tak právě v DNA to může způsobit genetickou mutaci a ve výsledku zvýšit pravděpodobnost třeba rakoviny. Co je ale naopak štěstí, tak alfa záření se dá odstínit silnější vrstvou vzduchu nebo jen listem papíru. To prostě znamená, že když v tom vzduchu to helium potká právě nějaký jiný atom, jako je dusík, kyslík a podobně, tak ty elektrony z toho vytrhne a najednou už je z toho stabilní helium, které vám ublížit nemůže. Když si tedy ty elektrony přivlastní, vzniká tedy stabilní atom a ten už s ničím nereaguje a není nikomu nebezpečný. Co tedy víme teďka, je, že helium na naší planetě vzniká radioaktivním rozpadem hluboko v Zemi, ale naopak na povrchu hvězd, jako je Slunce, vzniká helium spojením dvou jader vodíků, kterému tomuto jevu říkáme jaderná fúze. Tak, ale už víme, že když lehce to helium, jakmile ho máme ve vzduchu, tak uniká, nepřijdeme tedy na planetě Zemi brzy o jeho zásoby. Když to někteří vědci počítali, tak to na začátku fakt vycházelo, že zhruba teďka v roce 2025 nebo tak, tak původní propočty zněly, že to bude špatný a že vlastně žádné helium už tady nebudeme mít. Ty propočty se ale během posledních let docela dobře změnily, protože se objevily nová naleziště a tedy současné hrubé odhady zase uvádějí, že na další desítky, možná až stovky let máme helia dostatek. Kdo ví, třeba jednou vynalezneme jadernou fúzi tady na Zemi a budeme tak vyrábět helium uměle v laboratořích. Případně možná zase přijde Elon a začne říkat, že ho začne dovázet z vesmíru. To ovšem nevíme, ale minimálně na pár desítek let máme stále dostatek helia, abychom ho mohli použít. Tak, ale k čemu se helium používá? Zatím jsme se bavili jenom o tom, jaké vlastnosti má, jak se chová, nějaká jeho forma, že může být nebezpečná, jiná naopak naprosto bezpečná. No a já to tady na chvilku přeruším. A chtěla bych vám tady něco ukázat. A tím, že jste moji posluchači, ale ne diváci, tak nemůžete vidět, že mám tady vedle sebe teďka balónek, který je naplněný heliem. A většina z vás tak nějak ví, co se asi stane. Když se to tady nachystám. Doufám, že vám teďka úplně nezničím uši, protože tady potřebuji vzít nůžky. A tento balonek, který mám, tak samozřejmě má v sobě to helium. Musím ho teda pořádně držet, aby mi neuletěl, protože když si teďka uříznu ten provázek, nebo já si ho budu muset asi utřihnout úplně celý, tak vlastně by mi tady mohlo vyletět nahoru do stropu. Takže ještě mi držte, já si to tady teda ustřihnu. No a já jsem dneska na Twitteru psala, že vlastně budu dneska povídat o heliu. A mě se ozval jeden vědec, který shodou okolností pracuje s heliem. Jestli bych třeba nějaké helium nechtěla. No a samozřejmě, že jsem chtěla. Takže jsem si tam doběhla. A proto tady teďka ten balónek mám, do kterého se teda nemůžu dostat. Ale jak jsem vám říkala, když totiž naplníte i ten balónek tím heliem, tak tím, jak jsou to strašně malý atomy, tak než jsem ho sem dovezla, tak už je poloviční. To znamená, že oni samozřejmě, jak jsou malé, tak oni prostě unikají. Trošku mi ho tam zbylo, pořád je nějak nafouklý, takže já teďka jen zkusím ho do sebe nějak dostat. No a chci vám tedy ukázat, co dokáže takové helium s mým hlasem. Možná jste to už někdy slyšeli. Tak to máme. Tak, ještě chvilinku. Bohužel tohle se nedá dopředu nacvičit, protože toho helia teda moc v zásobě nemám. Takže vám chci ukázat, co dokáže s mým hlasem. A mně se hrozně můj hlas s heliem líbí. Takže a helium jsem vdechla. A když teď začínám mluvit, a dám si ještě teda trošku víc. Tak ten plyn, který prochází mými hlasivkami, je prakticky čisté helium. Slyšíte, že zním jak šmoulinka. Důvodem je ten... tak ještě trošku.
Důvod je ten, že zvuk prochází prostředí s nižší hustotou plynu, než je normální vzduch, a proto je můj hlas vysoký. Kdybych chtěla znít jako Darth Vader, tak bych se musela nadechnout plynu, který je naopak těžší než vzduch. Třeba fluorid sírový. A mám teda pocit, že to helium to trošku chutná sladce, ale to fakt bych musela asi vyzkoušet ještě víc. Ale nikdy to prostě s heliem moc nepřehánějte, když já teďka už mám třetí nadechnutí, ještě moment, ještě se nám chcete. No ale chtěla jsem říct, že vlastně tím, že zvuk prochází prostředím hlasivka, které je najednou má vlastně nižší hustotu než obyčejný vzduch, tak proto ten můj hlas zní takhle vysoko. A to je čistá jenom fyzika, není to žádná chemická reakce. A teď už pomalu začínáte slyšet i můj normální hlas, který se vyrovnává. V každém případě tohle je jedna z věcí, které helium dokáže. Co bych chtěla jenom říct, nikdy nevdechujte helia příliš mnoho. Já už jsem tady přestala, ale myslím si, že jsem stále na zcela bezpečné hladině. Jedná se o to, že když totiž vdechujete do plic jenom helium a normálně samozřejmě vdechujete vzduch, který obsahuje kyslík, který potřebujeme pro naše tělo, tak kdybych tady prostě půl hodinu do sebe tlačila helium, tak by samozřejmě docházelo k tomu, že by mi mohla bolet hlava, mohla bych začínat být dušná a podobně, protože by se mi prostě nedostávalo kyslíku. A u helia se nemusíte bát, že vlastně tím, jak ona je malé, tak ono samozřejmě, i kdybych nedýchala, tak ono stejně vyletí z mých plic skrz průdušky nahoru nosem a pusou, vyletí ven. U těch jiných plynů, třeba těch těžkých, tam už hrozí nebezpečí v tom, že by vám v plecích mohly zůstat a tím pádem se musíte třeba postavit jakoby stojku a doslova vylít ten těžký plyn vlastně z těch plic. Tady u toho helia tohle to nehrozí. Takže je to jenom spíš taková zajímavá demonstrace zajímavého fyzikálního jevu. Takže teď už mám zcela čistý hlas a zcela jsem prakticky bez helia v mých plicích. To znamená, ale chtěla bych se tedy jenom už dostat ke zbytku toho, k čemu se vlastně helium používá. Změna hlasu je zábava. Možná učitelé, možná někdo prostě, kdo chce znít a zábavně někoho rozesmá, tak je to zajímavá věc. Z pohledu nějakého využití jiného to tady asi moc není. Stejně tak jako balónky, prostě ty budou letět, nebudou vám padat na zem, naopak vám můžou spíše uletět, takže tahle ta praktická použití, bez těch se asi v životě obejdeme. Kde se ale bez helia neobejdete, je vlastně metoda takzvané magnetické rezonance. Ta se dá totiž využít na zobrazování vnitřku těla, takže to samozřejmě využíváme v medicíně. Ale kde se tam používá to helium? Magnetická rezonance souvisí s magnety. Ty magnety v přístroji musí být totiž stále držené v nízké teplotě. A toho dosáhnete právě jenom tím, že použijete kapalný dusík a navíc vlastně úplně uprostřed budete mít kapalné helium. A díky tomu vlastně se udržuje velmi nízká teplota. A v současnosti pokud se bavíme o medicínských nukleárních, nebo spíše NMR se to označuje v angličtině, ale magnetická rezonance tedy se používá jakoby zkráceně, tak v nemocnicích máme většinou přístroje, které vlastně nedokážou úplně dobře zamezit těm ztrátám toho helia z toho přístroje. Co tím myslím? Je to dáno tím, že to helium, jak je to strašně malý atom, tak vlastně v těch nemocničních přístrojích dochází k tomu, že oni i malinkým pórem, který bude třeba někde v té oceli, prostě budou postupně ty atomy helia unikat. Normálně jiné plyny by z toho neměly šanci v takových mikroskopických dírkách prostě uniknout. Hold, helium je tak malé, že ono si vždycky tu cestu najde. Proto nejdražší je samozřejmě udržování vůbec těch přístrojů v nemocnicích. A to tak, že vlastně musí neustále jednou za čas vlastně doplňovat to kapalné helium dovnitř. Dnešní cena kapalného helia je zhruba 1000 korun za 1 litr. Záleží samozřejmě na velikosti. Záleží samozřejmě na velikosti toho přístroje, ale podle toho, jak jsou prostě veliké, tak samozřejmě se může jednat třeba i o 100 litrů helia, které se dovnitř vleze. V vědeckých přístrojích jsou většinou zabezpečené systémy, kde se to tam nějakým způsobem cirkuluje a dochází k tomu, že vlastně vůbec nedochází k úniku, že pravděpodobnost úniku je zhruba 10%, ale i tak vlastně cena helia se mění například s tím, když se někde
když se zvyšují ceny třeba ohledně dostupnosti a mění se to s trhem. Takže současná cena může být třeba nízká a pokud se změní jeho dostupnost, tak samozřejmě může stoupnout třeba 10x. Tam už vlastně dochází k navýšení té ceny potom třeba v těch nemocnicích. Takže toto je dneska úplně všechno, co jsem vám o Heliu chtěla říct a dokonce i ukázat. Doufám tedy, že jste se naučili něco nového a pokud byste měli nějaké dotazy, tak budu ráda, když mi třeba napíšete vlastně pod tweet, případně zase napíšu nějakou menší anketku, abyste se mohli potom v textu ptát. Takže přeji krásný večer, budu se těšit příští týden s dalším příběhem a doufám, že stále budete více a více přesvědčování o tom, že chemie opravdu není zlá.